Hezký den, vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a začíná 45. díl seriálu Retro. Dnes se dostaneme ke komunitnímu vzpomínání v dnešním díle. Oznámím vám, že právě tímto dílem jsme pokořili hranici 2 let trvání seriálu Retro. Právě to bylo 11. květen v roce 2012, kdy jsme poprvé začali náš seriál a ve kterém se vyskytoval Sony Ericsson P1i. Nyní ale již přejdeme k dnešnímu dílu. Jehož hlavním aktérem bude Siemens A35, mobilní telefon, který byl představen ve druhé polovině roku 2000. Jak si můžete povšimnout, jedná se o typický Siemens tehdejší doby a označení A znamenalo, že se jedná o vůbec nejnižší řadu německého výrobce. A35 byla jakýmsi odlehčeným, nebo spíše bych měl říci, hodně odlehčeným modelem C35. Sdílal s ním podobný design a také třeba tuto plochu anténu, kterou se Siemens v roce 2000 opravdu chlubil, jelikož ji považoval za velmi odolnou a takřka nezlomitelnou a nezničitelnou, což se o některých ostatních anténách o konkurenčních výrobců říci nedalo. Ačkoliv takto čelní strana vypadá A35 částečně zaměnitelně s C35i, tak z profilu je vidět, že toto levnější technologie doplatila na větší tloušťku. Rovnou si tedy řekněme rozměry telefonu, které na výšku činily 118 mm, samozřejmě bez antény. Tloušťka byla velmi značných šířka 46 mm a tloušťka značných 28 mm. Hmotnost telefonu pak již ale byla celku pěkná, pouhých 122 gramů, což bylo jen o pár gramů více, než kolik vážil Siemens C35i. Další odlišností byl displej, který byl velmi malinký a nabízel pouze 2 řádky textu. Navíc například při psaní textových zpráv byl dispozici pouze 1 řádek a tím bylo psaní velmi nepohodlné a především nepřehledné. Pod displejem se již nacházela klávesnice, která byla pryžová a jednotlivá tlačítka se poměrně značně nakláněla do stran, psaní tedy nebylo nijak pohodlné, navíc jednotlivé klávesy byly také dosti tuhé, což také nepřispívalo k pohodlnému psaní. Siemens v tomto modelu zvolil trošku jiné ovládání, a tím, že byla A35 představena o něco později než takové ty kmerové modely řady 35, tak se ovládání částečně podobá novějším modelům z řad 40 a 45. Máme zde pouze 1 kontextové tlačítko a 2 kláves se šipkami, které se běžně na telefonech od Siemensu v řadě 35 nevyskytovaly. Nově se tady také objevuje klávesa C, která u Siemensu takřka vůbec nikdy také zvlášť nebyla, ale na řadě A, v případě modelu A35 a A40 se vyskytovala. Zmizela ale tak například přechod přímo do telefonního seznamu. Pokud si otevřeme zadní kryt, najdeme zde původní baterii od Siemensu, jak si můžete vidět, jsou zde jasně patrné 3 články baterie, jednalo se o obyčejnou baterii typu NIMH s kapacitou 600 mAh. SIM karta se vkládala tohoto šuplíčku, který byl stejný ve všech Siemensech řady 35. Nebylo to nic moc praktické, ale možná z dnešního pohledu už v celku pochopitelné řešení. Šuplíček si vrátíme zpátky a řekneme si ještě něco o výbavě telefonu. Siemens A35 nebyl nějak zvlášť vybavený. Nabízel pouze základní funkce pro telefonování a posílání textových zpráv, ale jak jsme si již řekli, ani ono posílání textových zpráv nebylo příliš dobře zvládnuto právě díky omezení malému displeji. Výbavě se tak museli zapomenout na nějaký kvív kalendář, samozřejmě zapovězen byl internetový prohlížeč a chyběly také hry. Vyzváním bylo pouze monofonní a pokročilejší funkce tedy chyběly. Vrcholem byla přítomnost času a datumu. Další funkce v telefonu zcela chyběly. To se ale však samozřejmě promítlo do koncové ceny. Siemens A35 na konci roku 2000 vtrhl do veškerých předplacených sad našich 3 operátorů a prodával se za celkem příznivé 3,5 tisíce korun. V té době jste za podobné peníze mohli sehnat například Alcately Dualbandy, takzvané OneTouch Max, Easy, Club a podobně, které nabízely podobnou výbavu, ale v mnohem větším a těžším těle. Siemens byl tady zajímavou alternativou, která šla trošku s dobou a přinášela kompaktnější rozměry a nižší hmotnost. Tolik tedy vzpomínka na Siemens A35 z roku 2000. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost a těším se například u dalšího dílu seriálu Retro. Naslyšenou.